Tak sledování filmu doma a v kině se liší dvěma věcma. A to je jednak cesta do kina a jednak cesta z kina. A to jsou dvě naprosto zásadní věci v životě vlastně člověka, který chce konzumovat nějakým způsobem filmový umění. Tyhle ty dva momenty, kdy se na ten film těší a kdy o tom filmu přemýšlí, o tom filmu, který viděl.